Dobrý den, jmenuji se Ondřej Heppner a vítám vás při sledování dalšího dílu seriálu Případ Kramný, všechno je jinak. Dneska jsem si pozval Václava Prešiviče ze spolku Šalamoun, který se kauze Kramný dlouhodobě věnuje a přináší stále nové a nové skutečnosti, které vrhají například nové světlo. V podstatě neexistuje žádný přímý důkaz o vině Kramného, existuje několik nepřímých, které se také hroutí jako domečky z karet. Nová věc je poznatek o tom, komu vlastně patří srdce jeho snímek je ve spisu. Dlouho se mělo za to, že to je snímek Moniky. Snímky, které jsou ve spise založené, které prokazují účinek elektrického proudu, v podstatě ten obrázek není obrázkem srdce Moniky, ale je to obrázek srdce Kláry, protože vykazuje takovou typickou známku pro dětské srdce, a to je zvýšená buněčnost. To znamená, že oba ty obrázky, které mají prokazovat působení elektrického proudu na srdce obou těch zemřelých, je vlastně jeden a ten samý obrázek toho jednoho a toho samého srdce. Ano. Akorát, že je otočený. Ano, takže máme spis, jehož součástí jsou dvě fotografie, které ale jsou fotografie jednoho srdce. Ono to na ten první pohled není úplně zřejmý, ale právě tím znaleckým posudkem toho inženýra Šrola se prokázal, že to je jeden a ten samý obrázek toho samého srdce. Ono to samozřejmě souvisí s tím řetězením těch chyb. I v tom pitevním protokolu je obrovský problém, protože oba ty pitevní protokoly nesou stejné číslo. Možná, nebo s vysokou mírou pravděpodobnosti, je to jenom přepisová chyba, ale je teďka zásadní otázka, který srdce je vlastně který a komu vůbec patří. Ono v tom počtu taky toho té Ostravy, jakým způsobem oni tam valejí ty znalecké posudky, to se ale nelze divit, že nějakým způsobem tam dochází takovým fatálním omylům. Protože to souvisí zase s další otázkou histologické řez Moniky, existuje pouze jeden. To znamená běžným standardem. Historicky to znamená originál, z kterého byla pak udělaná ta fotografie tak, a otočená. A to je samozřejmě další problém, no. Protože z toho soudně lékařského pohledu se dneska při diagnóze těch vzorků odebírá samozřejmě daleko víc. Kolik? Nejmín 10-12. Ano. Tady z naprosto nepochopitelného důvodu existuje pouze jeden jediný řez. To zní jako minimálně šlendrián, jo. Pokud teda nevyloženě podvod. A nabízí se teda otázka, jestli za to byl někdo potrestaný, protože to je vlastně klíčový důkaz o vině a nevině člověka. Na základě tady toho dostal 28 let, tak padl nějaký tresty za to? Jako? V podstatě ono se na to všechno přišlo až potom, protože celý ten proces toho zkoumání toho nekroptického materiálu provází ten zásadní problém, že ten Dvořáček se zásadně brání vydání toho materiálu. Tak jsme podávali trestní oznámení na ty znalce a skutečně přiznali v tom podání vysvětlení, že si toho všimli taky, toho, čeho jsme si vlastně všimli my, ale že to nikomu neřekli. Pokračování rozhovoru s Václavem Perešivičem uvidíte příště.